bumper. Do zatáčky. Paňák, vole. Ajaj, autoškola. Kurva autoškola, vole. Bude mít trápit. Bude mít trápit. Fráze. Počkej, teď nám to musí být. Jsi člověk přidatý, jo. Ty možná to vyšlo akci. No. Počkat. Dobrá díra. Počkej, ale to tady to má bezpečný. Rofl. Ještě si to vypne. On to vede. Ty koky. Aha. Prásk. Ježišmarja. Jak se 4 to zkusíme. Ale za něj trošku. Ty debil. Ty debil. Takhle. Prostě ta ručka by nebylo vlastně. Na dvoukolku ne? No, na dvojkolku. No jasně. A jdem za něj, jo, podrž ho. To nedrží. Pojď. Větší prdele. Dvojkolku. Aha, ještě ani nerozjede. Taky říkám, že se rozjede. Aha. Ty nebyla tam u tý zdi, jak jsou blízko, ty nebyla. Já jsem se tam škrtal. Ty dělá, to byl snad, tyhle centák bylo 2. Ježišmarja. Či říkáme, byl tak takový No, teď půjdu na tom nojáku taky. Ten to asi nevěděl na nojáku. Kde jak to? Tady. Tady jsme se minulý rozsekali s prťasem s tím Simpsonem. Pane jo. Taf. A ti věřím, na dvojkolku to dám. A tady ho nevím. Jo, na druhou, jo. Ježiš, tam byla nějaká mulda. To jo. Musíme rozjezd. Rozjezd. Auva. Pan Mourenc. Čekaj, to zkusíme druhou stranu. No, do toho. Víš to. Mančo. Sere na něj.